Dobrý den. Takže dámy a pánové, já se vítám u dalšího videa, kde jsem se rozhodl, že pojedeme na hřiště, na velké hřiště a zahrajeme si fotbal. Tohle je, dámy a pánové, speciální host, se kterým pojedeme na hřiště. Jo, jedem. Tady to smrdí, viď? Extrémně. Tamhle někdo jde. Kdo pak to je? Kam přejde? Proč se ho bojíš? Ze Stranger Things. Tak jo, jedem z kopce, tak trošku rozestup, jeď. Nebudu tě předjíždět tady. To je nebezpečný. Oh shit. Přijdi, kámo, trochu, přijdi. Jeď. Šup, jeď. Já tě předjíždím. Dobrý den. Kam ten cápek vypadá strašně divně. Jo, ten cápek vypadá jako seriózní vrah. Musíme rychle vodně, kámo. Tak jedem. Než na nás vytačí kudlu. Dělej, jeď. Pojď, tady to smrdí. Kamínky. Vítáme to do pusy. To byl nějaký homeless, podle mě. To nebyl homeless, to byl nějaký ten tajemník. Tajemník. Já tady zkusím zase ten jump, jo? Jump? Jump on the snake. Jo? Mám to teda jumpnout? Tak já jedu. Jsem to. Hop. Pojď rychlejš trošku, jsme na silnici. Myslel, že nás vystartuje nějaký čok. Disko. Kam koukej na to pěkný tuningový auto. Nerad bych vzal kámen a hodil ho na to čelní sklo. No. Tak pojď, jsme na hlavní silnici. Dobrý. Pojď. Co to bylo? Tak pojďme. Šílený kopec. 27, no. Jsme teďko jeli. Dobrý. Tady bude trail, tak pojď. Pojedu do Lidičáře. Kořen. Jdem. Není tady teďkon. Takže dámy a pánové, vítejte tady na hřišti. Jedem dolů. OK, budeme hosté.
My jsme z Košic, my nejsme odsaď. Já si kolo dávám na druhou stranu. OK. Tak jsme tady, no. 오빤 강남 스타일 강남 스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 오빤 강남 스타일 Hey sexy lady 성숙해 보이지만 20 minutes later.